stopy, pravdu zahalilo nekonečné mlčení. Chris Kremers a Liza Nefron. Žádné rozloučení, jen málo věcí, dalších 5 lidí mrtvých a mlčí svědci. Pár kostí čistých, bez poskvrny, mnoho nejasností, co bodají jako trny. Dívky byly mladé a života plné, měly své sny, plány a oči sluné. Rok 2014 byl jejich rok poslední. Hrůzostrašné jsou poslední fotky noční. Chris dle důkazů zemřela první, polonahá přežívala celý týden v džungli. Dokazuje to fotka její hlavy z vlasy. Záhada jsou i nalezené její kraťasy. Chris Kremers a Liza Nefron. Žádné rozloučení, jen pár věcí, dalších 5 lidí mrtvých a mlčí svědci. Pár kostí čistých, bez poskvrny, mnoho nejasností, co bodají jako trny. Kdo udělal noční fotky, nikdo neví. Možná Liza, která zemřela poslední, ale proč nenechala vzkaz milovaným rodičům, kterým zbyly jen vzpomínky a prázdný dům. Jejich batoh se našel po mnoha týdnech, co bylo v batohu, všem vyrazilo dech. Doklady, brýle, peníze a podprsenky a hlavně kamera a 2 mobily.